Jana Novotná zvítězila na juniorském mezistátním utkání o jeden jediný bod a vytvořila si velký nový osobák, tak jaké jsou vaše bezprostřední pocity? Mám tuhej zadek, ale to skvělý, jako já jsem se měla se čtvrtým nejlepším výkonem, takže jsem strašně spokojená, že jsem to dokázala vyhrát, vůbec jsem to nešlušila. Pojďme postupně, vy jste si vytvořila osobní rekord hned ve třech po sobě jdoucích prvních disciplínách, tak čím si vysvětlit tak skvělý začátek? Já si myslím, že je to hlavně tím, že jsem v říjnu vyzměnila trenérku. Chodím teď k Dani Jandový, která mě fakt úplně neskutečně posunula a vděčím za to jí. V dálce jste zapsala 585 cm, asi to nebyla moc velká ztráta, i když to nebyl osobák. Nebyl to osobák, ale jsem spokojená, protože mě dneska celý den trápila pata, takže jsem fakt šťastná, že jsem tohle jako dokázala, takovýhle výsledek. O čem byla ta závěrečná osmistovka? O nervech, o taktice? Jak říká pan Karas, je to všechno o hlavě, takže to bylo hlavně o hlavě. Prozradíte vaše další atletické plány? No, jako pro tuhle sezonu nebo do budoucna. Tak tuhle sezonu je to určitě, chtěla bych překonat nároďák Míši Hejnový v pětiboji, takže za 14 dní se to budu o to pokoušet a no, do hlavní sezony asi určitě mistrovství Evropy juniorů ve víceboji. Děkuju moc a gratulace.